Zdar, co lidi, tady je Petr Žák a vítám při nový sérii na kanále projektu Klofni to. Proč jsem se rozhodl natáčet novou sérii? No protože mě, jak se jmenuje, dá se nic nebavil a nebyl zase tak moc promákaný, jak jsem si myslel. Protože tam měli třeba dinosauři, tam měli zvuk jako prostě jak spideři, jak vlastně pavouci a nebavilo mě to. Proto jsem si nainstaloval mod, možná to víte, možná, že to nevíte, hrál to Gamer a Ment, dá se říct, že hraje to i Artix a jmenuje se to Magic Minecraft. V angličtině Magic Minecraft, ale v češtině Čarovný Minecraft. Nevím, jestli to mám takhle jistě. Tady si zkusím dát Faithful, ten texture pack si zkusím dát Faithful, jo, Faithful. Nevím, jestli mi to půjde přesně, ale jinak v pohodě. Takže máme nainstalovaný 14 módů, myslím, že 14 módů, jo, takže tady máme ještě 14 módů a dáme se single player a krátění word. Vytvoříme si nový svět a bude to teda čarovný Minecraft 1.4.7, ne, no, s hrnečkem, survival a seeds dáme klofni to, nebo jenom klofni to, dobrá. Takhle se to dával i vlastně bidísek, nebo bože, bigísek, ano. Takže aby jsme měli village a dungeony, tak to určitě, village jsou vlastně vesnice, tak to určitě. Takhle je dobrý, všechno v pohodě. A bonus čestu si dáme done a dáme si teda, vytvořím si nový svět. Já jsem teda Minecraft, nebo červený Minecraft jsem doteďka, dá se říct, na jednom serveru, na červeném dopkatu. Teďka se mi to bude trošku lagovat, já se když tak omlouvám za občasní lagy. Dám si trošku víc nahlas toto a mělo by to být. Jo, takže to už je čarovný Minecraft. Jo, mám tady i to, všechno v pohodě, všechno v pohodě by mělo jet. A jdeme se teda do toho pustit, já nevím, jestli tady ten Faithful budu používat, ale mně se teda líbí hodně. A asi ho budu používat i normálně, dobrý. Takže z toho si vytvoříme další plenky, ne jako plenky, jakože normální plenky, ale vytvoříme si z toho toto. Těžíme si toto a nevím, jestli tady je ten trikapitátor, nebo ten tree assist, tady asi není, jak můžete vidět, ale je to jedno, takže máme první achievement Getting Wood, což je, že jsme získali dřevo a natížím tady pár, já nevím, proč jsem z toho nechal tady tohle dřevo, když to stejně k tomu budu potřebovat, bože, já fakt super, prostě uvažuju. OK, takže doufám, že se tento let's play na červený Minecraft bude líbit, já určitě budu pokračovat, protože mě červený Minecraft sám o sobě velmi zaujal a velmi mě baví. A už jsem myslel, že tam vidím nějaké zvířatko z toho. Já teda ještě se podívám osobně, jestli můžu. Tak se podívám, jestli tady mám vůbec... Jestli tady mám vůbec to, že? Jak se to jmenuje? No já tady nemám. Já tady nemám ten mod, myslím, že... já teďka nevím přesně, jak se to jmenuje, ale myslím, že ho tady nemám vůbec. No, asi ne. Ten prostě tam, kde jsou ty zvířata, ty mock creatures, myslím, že tady nemám vůbec. Myslím, že tady mám mock creatures, myslím, že tady nemám, to by bylo zlý, že tady nebylo mock creatures. To je právě to dodává tomu červenému Minecraftu, mock creatures. Jo, počkej, je tady mock creatures, ne? Jo, máme Ludvíka, budeme mít Ludvíka. Takže Ludvíka, dáme si Ludvíka, máme Ludvík první. Dáme si Ludvíka prvního. Jo, máme Ludvíka. Takže tady očividně asi je tento mod creatures. A se podíváme na moc, na složku moc. Jo, takže tady očividně tady není mod. Jo, a tam je kočka. Jo, takže tady očividně je mod creatures, což je dobrý. Ty kočka? Ne. Fuck, co to je? Ty vole. Fuck, jakože mě zabíjela taková kočka, jo? Fuck. Proč by mě zabíjela taková kočka? Ale jestli to není nějak pojebaný prostě, já se mluvám, ale... Jestli to není nějak pogrcaný, ty. Že by tady byla taková malá kočka. Jo, počkej, Ludvíka. Ludvíku.
Ludvíku, seš, Ludvíku. Ludvíku, Ludvíku, Ludvíku. Aha, tak není to pojebaný. Já jsem ztratil Ludvíka. Může. Ty vole. Aha. Co to je? To je polární liška, oh yeah. Já jsem si zničil. Dobrý, takže to byla porální... to byla orální liška. Ano, přesně tak, ne, kecám. Ok, já se vytvořím krumpáč, protože jsem prostě swagger a vytvořím si krumpáč. Ano. Budu prostě takhle, budu největší swagger, co může být. Ale tady ten texture pack, to je boží úplně. Vidíte to úplně jinak, to je epický. Ty krávo, ty půjdeš na řadu, tak počkej. Ne jakože půjdeš na řadu, jakože na to, ale... To fuk, jak zbláznila, ne to, ty vole... Blbečku. A to si nedáš pokoj, ok, to si nedáš pokoj, dobrý, ok. Natočím se tady zase to, samozřejmě se tady těším cobblestone, protože cobblestone jsou nejlepší. Ok, takže mě čarovný Minecraft prostě sám osobně samozřejmě úplně oslovil, protože já jsem to viděl u Menta Gamera, tak pro mě asi nejlepší mod, asi nejlepší mody jsou vymakaný. Jsou velmi vymakaný a baví mě teda, jsou tady hodně technické věci, zase tak moc ne, spíš tady ty čarovný, když je to čarovný Minecraft, tak tady jsou čarovné věci. A asi tak. Jak jste si všimli, tak jsem vymazal to video Hexlashmine, protože jak jsem si dělal, Hexlashmine není vůbec, ale vůbec vymákaný mod. Spíš jakože jenom na ty čarovné věci, ale jakože jenom ty hůlky a tak to mě jakože vůbec. Tady hlavně pak budeme towncraftit, teda pokud tady mám towncraft zas, ten mod towncraft. Jo, mám tady towncraft. Už jsem se lekl. Ale chtěl bych jak se to jmenuje, tady ten, nevím jak se teďka jmenuje, options. Video settings. Počkej. Tady by to někde mělo být, nejspíš. Počkej, order. Full screen si nedám, full screen. Počkej, to je nějaký jiný. Jak mi to nepřijde, já jsem to zase přepl, bože, zase tady byly vždycky lagy, no dobrý. Performance, tady performance, bože. Že by to tady nebylo. Jaký jiný, ne, počkej, tak dobrý, takže asi ne, očividně asi to tady není, ale prostě řekněte mi, jak to prostě nastavit, abych tady měl, to je asi takový ten, to jmenuje item, tohle prostě, aby to bylo recipe mod. No, zkuste mi nějak poradit, já teďka asi nevím moc, jo, dobrá, takže ta Razemana mapka jede, funguje, já se podívám na jaké to jede verzi na V3.2, což je ta jedna z nejlepších verzí, dobrý, máme 31 cobblestone, což nám stačí, na jaké hraju úrovni, normál, taky dobrý, podívám se, kde je sluníčko, očividně, jsem se lekl, jo. Očividně to je v pohodě ještě, já si tady ještě udělám pár těch styků, no já si to asi udělám takhle všechno. A vytvořím si meč, samozřejmě. Vytvořím meč, to by bez toho by nebyl normální Minecraft. Vytvořím si krumpáč, vytvořím si lopatku. A samozřejmě si vytvořím tu poslední sekeru. V dnešním díle bych chtěl dokázat, samozřejmě toho hodně bych chtěl samozřejmě toho dokázat, to je samozřejmě bych to hodně dokázat, ale to asi každý v prvním díle, to by přece nebyl Minecrafták, aby, ty vole, to je ledmý medvěd, vole. Tyhle, ten má hezký oči. Fuck. Dobrý, ale... Asi není moc... Ty krávo. Promiň, já tě musím zabít. Bože. Já jsem zabil medvěda. Promiň. Byl tak rozkošný. A tak, chtípně. Pardon, já se omlouvám, ale on byl tak rozkošný. Nehejtujte mě. Já se omlouvám. Já nechci tady být tady v tom sněžném biomu, se mi nelíbí. Ale vůbec. Vůbec se mi nelíbí. To je ten myš? Byla myš? Já nevím. Takže očividně si nám někdo říkal, že si můžeme udělat ty botičky. Já si udělám botičky, počkat, teď z toho si udělám botičky, jo, furbout. O, kožešina. Wow, epický, botičky jsou epický.
Ok, ale asi mi to moc, ale dává to teda více, mně se zdá, že to dává více toho, jak se to jmenuje, více tady toho prostě, tady toho brnění. Jo, a tady už, tady je Ember, jestli nevíte, co to je, tak si to zjistíte třeba na Wi-Fi, samozřejmě na červené Minecraftu, nebo se prostě někoho zeptejte, tak tohle Ember, který nejde vykopat. Fuck, holy shit, man. To je vlastně na Tamecraft tady tohle všechno, já jsem si to zjistil od kamaráda. O to samozřejmě on multikody. Tohle je ale, jo, to je to Ember, jo, to znám. Potřebuju, ale no nic. Potřebuju, já si tady asi uložím ten waypoint. Bych prostě viděl, že jsou tady ty dva Embery. Takže waypoints add, tady si dám Amber. Dvakrát samozřejmě, dvakrát Ember dvakrát a dám si takový do toho asi čekat. Zkusím nějakou hezkou barvičku. Černá určitě ne. Do růžova, do oranžova, protože to je oranžový, tak do oranžova. Dobrý, back, exit menu. Takže tady máme Embery, takže to je dobrý. Já si tady s dovolením ještě natěžím nějaký to dřevo, protože dřevo a irony a tak to se všechno bude hodit do Tamecraftu, do Tamecraftingu. Já jsem na ten Tamecraft docela levej, ale snad to bude pak v dalších dílech nějaké vypadat mnohem lépe, pokud si teda v nějakém dalším díle uvidíme vůbec. Ale měli bychom se teda vidět. A já se teda vydám tamhle, protože tam to vypadá docela nadějně, že bych tam něco mohl najít. Tady v tom sněžném biomu to nevypadá tak moc nadějně, ale tady se porozhlédnu. Zatím se mi ten texture pack Faithful líbí velmi. Tady máme Sugarcane, což se mi taky bude hodit pak na nějaký výzkumy. A zdá se, že jsme si vybrali, že tam je nějaký ptáčeků. Takže tady ještě zabijeme určitě prase, protože budeme potřebovat, což je jasný, že budeme potřebovat jídlo, aby jsme vůbec přežili v takové divočině. A ty vole lidi mluvit. Bože. Tohle se postavil na nohy, vole. Pečku. Zdrhej Foreste, kámo, zdrhej Foreste, zdrhej, kámo. Ty krávu. Ty vole, kde je? Jo, zabili jsme ho. Ale nic z toho nepadlo, já jsem se teďka fakt bále, protože dá se říct, že jsou Embery, ale lak, nevadí. Takže doufám, že se vám dnešní díl líbil, doufám, že zanecháte like a samozřejmě odběr Klofnito, protože Klofnito nebo my celý tým Klofnito si to určitě zasloužíme. Makáme na tom, aby naše videa byly kvalitnější a asi tak, takže já vykopu ještě tady toto, jo, mně se ten, prostě to je epický, teďka nevím, kde je ten Ember, jo, tady je Ember, myslím, že to je Ember, jo, je to Ember, což je epický. Já si ještě s dovolením zajdu, tady si uložím ještě home, nebo prostě takový ten, jeskyňo dům. Ok, jeskyně jenom to je jedno takhle na to, abych věděl, kde to všechno je. No ok, takže asi nějakých 100 bloků nebo takhle nějak. Je všechno to, ty vole. Ne, to je to. Do prdele. Do prděc. Já se tady jak blbeček vycházím, no ty vole. Fuck, holy shit. Dobrý, no. Super, největší. Ne, epický. Jo, tady je láva. Fakt, já jsem se lajkl. Bože, nedělej. Teďka nevím, jestli to je ten date point, ale myslím, že tam to je, ne, tam to je ten date point. Ok, já to tady nějak prosprintuju a tady to šmejda si nebudu vůbec všímat. A se mě ani jednou nedotkne. Kámo, zkusí se mě dotknout, vole. Blbečku. Ok lidi, já jsem zpátky, bohužel mi crashl, nebo spadl mi Minecraft, takže jsem to celé musel vypnout a jsem zase tady.
že já poberu co nejvíc věcí, tady vezmeme Ember, jedeme, tady vezmeme toto, si dám na sebe, toto si dám tady, to si dám tady, tady a jdeme pro tam ty Embry. A to je rovně asi úplně všechno, já jsem se teda všiml. Ty vole. Nic, já jsem se jenom takhle lekl, já jsem mám zase prostý slova, já to někde mi to... Kurefísek. Písek lví. Není že tady pár ještě ironu, protože my natáčíme už asi 20 minut. Asi 20 minut, já nevím přesně, protože... Já jsem si zase nezapl stopky samozřejmě. A ironu budeme myslet hodně, ale já nejspíš budu asi těžit za kamerou, protože... Mě to neurčí a vás to nebaví, že tady prostě si sednu, prostě já prostě tady prostě těžím a já nevím ještě jak řeknu, kolikrát ještě řeknu to prostě. A jestli s tím máte problém, tak řeknu prostě ještě prostě. Bitch. OK, mně se ten mod mokrý čas velmi líbí, akorát je to někdy fakt strašný jak třeba Herobrine mod, ale s tím nic nenadělám. Dobrý. Mě to strašně přitahuje, já jsem strašný... To prd. Ogr. To je ogr? To byl ogr? Ty vole, já jsem se lekl. Ogr. Do prdele. Já jsem se málem posral. Já doufám, že tady někde no to je ogr. Nebo co to je, tak hast. Se normálně bojím. Už radši pádím. Vole, já už radši pádím, vole. Co to je? Tohle Foreste utíkej, vole. Ha, to asi ukončím pro dnešek, protože já se fakt bojím, já jsem posranej celý. Ještě musím říct toto. Jo, 37, dobrý. Já to jde někam aj tady, ty vole. Tohle je nějaký nemocný beďar, ne? Já se bojím, ale hodně. Ty krávo! Kást, vole. Co tady toto, vole? Ty krávo! Ty krávo! Hej, zapomeň, kámo, zapomeň. Tyle, ty nevíš, jak jsem se lekl? Hej, tak to ne. Hej, slyšeli jste to? Ty krávo. Ty kráso. Jsem se málem posral z toho. No dobrý, no, takže to asi můj poslední díl tady z toho let's play, ne, tam. Takže tohle dla mě úplně všechno, já si teda dojdu si tam teda ještě, já se omluvám, jestli tam ještě dojdu. Tyhle se to fakt bojím, ale. Tyhle, to je werewolf! Ty vole, ne, to byl ghast! Kámo, zdrej, Foreste, utíkej! Forest Gum, vole, Foreste, utíkej! Foreste, vole, utíkej, vole! Ty vole, utíkej, tam byl werewolf. Ty vole, další werewolf, to si ze mě děláš prdel, ty vole, Ty vole, strejkám. Ty vole, werewolf. Ty vole, málem jsem se posral. Ty vole, tam se tady nikdo nedostane, fuj. Vším, co vám tady zabedním, vole. Ty vole. Já se omlouvám, ale já jsem se málem... Ty kráso. To je moc. Dobrá lidi, já se teda s vámi pro dnešek určitě rozloučím. Tento díl máme 4 embry, což je podle mě docela úspěch. A v příštím díle se teda sedem opět tady u červeného Minecraftu. Na kanále Klofni to a tohle ode mě určitě všechno, já se vám teda s vámi loučím, doufám, že se vám to video líbilo. A tohle mě úplně všechno. Takže ještě jednou, like, odběr a komentáře. Projekt Klofni to kecám. Dobře, takže to je všechno, takže čus.